Proč si máme připomínat dnešní výročí? Za prvé opravdu ty, kteří teda bojovali. Byli někteří, ty hned kapitulovali, ale by někteří bojovali a někteří, kteří padli, například těch 17 lidí, kteří bránit československý rozhlas, tady padly. Ale bylo jich víc po celé republice. Ta situace tenkrát, dala by se srovnat s dneškem třeba, je Rusko pořád takovou hrozbou? Nebo... Já vám něco řeknu, hrozby se mění, ale málo kdy celková úroveň klesá. Jsou výjimečné doby, když opravdu hrozba klesá. A vždycky největší ohrožení není ta hrozba zvenčí, nebož naše vlastní slabost. A toho bychom si měli taky dneska vzpomnět. Vy jste právě v tom projevu mluvil hodně o našich chybách. Proč si připomínat naše chyby zrovna dneska? Panče, to přijde si to. Panče, ano, byli hrdinové, kteří kladli odpor, ale celkem za to to končilo porážkou, jak známo, a 20 lety nesvobody, normalizace. A tudíž bychom měli zpytovat svědomí, kde jsme byli slabí, kde jsme byli nerozhodní a bohužel v českých dějinách takových chvílí je dost. Proto vždycky připomínám, musíme od začátku klást odpor, když někdo chce naši svobodu omezovat před nejrůznějšími záminkami. Já jsem je slyšel od protektorátu, přes stalinismus, normalizace a dneska. Vždycky se najde nová výmluva, aby se svoboda omezila. Rusko byl tenkrát takzvaný bratrský stát. Máme si dávat pozor na bratry dneska taky. Myslím, že bychom, jak jsem vám říkal, především měli dát pozor sami na sebe. Poté teprve nebezpečí zvenčí. To se střídá. Ano, dneska Putinovo Rusko je agresivní. Ale to mě, toho se nebojím. Já se obávám naší vlastní slabosti. Od toho se nejvíc bojím.